Když jsem řekl, že svět nezachrání ani žádnej vegan, ani žádnej ekoterorista, ani žádnej šašek v parlamentním křesle. Čau lidi, chtěl bych vám poděkovat za feedback u posledního videa, který se týkalo amazonského pralesu, a.k.a. toho, že hoří, a rád bych k němu dodal pár věcí. Za prvý, je to 2 dny, co jsem to video sdílel, před 2 dny jsem na 11 serverech hledal tu informaci o tom, dozvěděl jsem se to jenom na 2 a dneska na těch 2, na kterých jsem to dočet předtím, už se to nedočtu vůbec. To znamená, že to prostě zmizelo, jako by to skončilo, ale jenom bych rád řekl, že to teda tímhle tím fakt nekončí a že vzhledem k tomu, že ty požáry už trvají přes 2 týdny, možná 3, na Sibiři prý měsíc nebo kolik, si myslím, nebo nemyslím si, že to teda jako skončí takhle rychle a dostává mě to teda k tomu vlastně, o čem to poslední video bylo, což bylo o tom, že to není jednoduchý se vlastně k těmhle těm informacím dostat. Pár z vás psalo o Sibiři, dokonce že prý na dalších místech na planetě jsou celkem zásadní požáry. O Sibiři vím, ale o těch dalších místech nevím. Opět, zkrátka je to jenom o tom, že v těch médiích fakt není jednoduchý se k těm informacím dostat a mně to přijde docela smutný. Mám tady bod číslo 3, a to sice, že na svém Instagramu jsem sdílel storyčko s možností přispět na Rainforest Trust. Odkaz na tenhle ten vlastně funding, nebo zkrátka na tu společnost, neziskovku, na kterou se přispívalo, najdete tady dole v popisku. A vybralo se neuvěřitelných 21 000 během 24 hodin skrz jedno podělané storyčko, který jsem sdílel u sebe na kanále. A což mi přijde super a jsem rád, že mám vlastně takový publikum, který tady mám. No a tím pádem bych teda rád jenom řekl všem haterům, kteří mi psali, ať přestanu sdílet ty už mudlavý trendy, keci, že tím nic nezměním a tak dále a tak dále. Tak právě díky tomu, že jsem sdílel tyhle ty už mudlavý trendy, keci, tak jak některý lidi psali, tak se během 24 hodin skrz můj účet přispělo 21 tisíc a několik tisíc lidí se o tomhle z tom tématu vůbec třeba dozvěděli a mohlo se tohle z toho dostat dál, což byl vlastně účel toho videa, který jsem v pátek natáčel. No a pak tady mám bod číslo 4, což jsou vegani, který to poslední video a popisek na Instagramu vzali asi hodně osobně a taky na mě vlastně začali podle mě teda úplně zbytečně nadávat a nějak se na mě jakoby nebo ke mně vyjadřovat, jenom bych to rád teda uvedl na pravou míru. V první řadě přiznávám moji možná trochu přímočarou a taky trochu nejasnou formulaci. Takže uznávám svoji chybu. Ale když jsem řekl, že svět nezachrání ani žádnej vegan, ani žádnej ekoterorista, ani žádnej šašek v parlamentním křesle, to cituju můj popisek třeba na Instagramovém, pod posledním Instagramovým příspěvkem, tak jsem to myslel tak, že tuhle roli, tý v uvozovkách záchrany planety a změny a tak, nemůžeme házet na nikoho jiného. Nemůžeme to házet na toho zmíněného vegana, nemůžeme to házet na toho zmíněného ekoteroristu, ani na toho zmíněného parlamentního šaška. Je to o tom, že zkrátka musíme začít každý sám u sebe a jak už bylo vlastně cílem toho minulého videa, bylo to o tom, aby se ta message, to, že se tady něco děje, to, kde můžu získat nějaký informace a tak dále o tom, aby se to zkrátka dostalo k co nejvíce lidem. To bylo jakoby pro mě to, proč jsem to video točil. Nebylo to o tom, abych se tady vyjadřoval k veganům a tak dále a tak dále. Já osobně proti veganům vůbec nic nemám. A sice vegan nejsem, ale i přesto jako uznávám a naprosto respektuju to, co dělají a myslím si opravdu, že ten jejich lifestyle tu naší planetu pravděpodobně ničí ze všech ostatních nejmíň. Jediný, co dobrý, občas jsou možná přehnaně slyšet a možná jsou takový, že se snažejí prostě každému jako vštípit tu svoji pravdu, aniž by o to měl ten druhý člověk třeba zájem, ale to je jediný, co bych asi jako vlastně tomuhle tomu směru nebo něčemu takovému vytknul. A na druhou stranu to taky chápu, protože ty lidi
určitým způsobem asi pochopili nějakou svoji pravdu a ve finále jako pravdu, která má smysl a chtějí tu svoji message šířit dál, stejně jako já tady skrz tohle video chci šířit dál nějakou svoji message. Takže i s tím jsem ve finále v klidu a jako vůbec proti tomu nic nemám. Já osobně jsem maso omezil, plasty třídím, když jdu do krámu a nemusím mít nějaký plastový pytlík nebo něco, tak si ho nevezmu. A plus se teda tady ještě skrz své sociální sítě taky snažím šířit to, aby jsme se vlastně celkově jako tady o to naše prostředí, o naší budoucnost starali. A bylo to i, myslím si, vidět v tom popisku toho minulého videa, bude to i v tomhle popisku, budou tady zajímavý zdroje, který vás v podstatě zábavnou a velmi jednoduchou, zajímavou formou můžou informovat o tom, co všechno jako se děje, co je problém a jak třeba my tomu můžeme nějakým způsobem pomoct, aby jsme s tím něco prostě dělali, aby ta změna se třeba urychlila, protože já věřím, že se děje, ale možná se děje dost pomalu a můžeme to tímhletím urychlit. Nikdo nejsme svatý, je to o tom, aby jsme se snažili, aby jsme začali u sebe a je to o těch malejch krůčcích, který věřím, že spousta z nás, který tady třeba kolem tohohle kanálu nějak tak jako jsou, už dělají. A taky nakonec bych teda rád ještě připomněl jednu věc, že to není o tom, že nám hoří prales, ale je to taky o tom, že se otepluje oceán, nejsou v něm ryby, plní se plastem a tak dále a tak dále. Ty zajímavý zdroje, které o tomhle informují, najdete dole v popisku. Tímhle s tím bych teda tuhletu kapitolu nějak tak asi uzavřel a vidíme se příště už u normálního videa z nějakých cest, a.k.a. z Arménie, kterou tady ještě pořád nemám dodělat. Takže peace, vy se zatím mějte nejlíp a ať se daří.